dole vzalo a takhle, vole, se mi to úplně stručilo, píčo. Jardo, já udělám skate compilation, ale bude to v tom jako i vy a bude do toho nějaká hudba. A já si udělám nějaký skate účet. Oh shit. Pacha, jedu. Já už mám tady rozšvihaný kaleno trošku. OK, první vyštípání s kamerou. Nic jste neviděli. Něco a oboje dvoje jména končí na to. Nein. Já furt natáčím, tak já se učím skutu. Okej. Okay. Yes. Hej, to je hrozný, kámo. Skater chválí skuty. Hej, sedeš si tady. Oh shit. Nechci. Kokej. Teď jste mohli udělat výskok. Teď taky. A to je jako tak jediný, co na tom umím. Yes, hej, to jde. Ale máš špatný postoj. Ale tak jako dokud si nevysekáš, tak asi dobrý. Tohle v obrázku, takže takhle máš předek a čum. Hej, takhle si dáš jednu nohu, aby byly vidět ty přední šrouby nějak takhle plus minus a zadní si dáš takhle. A že si tohle zapustane, když nebudeš čumět. Takže jedeš přesně opačně. Jedeš opačně. OK. Už jedeš, víš to, prostě takhle si jedeš. Celý skatepark před sebou s chábrama. Tak to vysekám, dobrý, nevysekám. Tak to tady vypadá u nás, na severu. Když to prostě vyjedeš, vole, teď se akorát vyštípeš. Jde.
jedeš. Asi jedeš. Okay. Je to tam? Můžeš. Do prdele, psí, vole! Myslím, že se tady hodně rozbiju. Chill. Abra má bezručí a máme tady chálku. Ty krávo, to je mňaminha. No ty vole. Všichni vedle sebe. A prohodíme se, jenom jeden se jdeme do to by mohlo být pro skatepark zatím asi všechno. Jsem rád, že jste to dokoukali do konce. Pokud byste se chtěli podívat na jejich dvou kanály, tenhle blbeček je nemá, ale já mám svůj... Šíma zlobí. Shadow Foxy TV. A máme ještě takový společný kanál Slitters.cz. Takže tam budu natáčet takový paranormální jevy, protože oni dva jsou brachové a u nich žijou na chatě. Se dělou takový... Ty máš co říkat, u tebe jezdí mamr. A u mě doma jezdí nějaký nafukovací debilní panák. Debilní nafukovací panák ze Star Wars. A jo, takže to bude takový kanál na paranormální jevy. A ještě teď tady nahoře v kartě nebo v popisku, pokud nebudu línej, což určitě budu, takže spíš v popisku. Máte odkaz na všechny ty kanály. A ještě tam mám svůj kanál, na který natáčím Pokémon GO, to je můj hlavní kanál. No nic, my se uvidíme asi až u dalšího videa, takže zatím asi zduš.